Co nebo kdo je dobrý táta? Jaká je role muže ve výchově dětí? Jak zůstat tátou i přes rozpad partnerství? Co můžou udělat zaměstnavatelé proto, aby mohli mít nejen dobré mámy, ale i dobré táty? A jak se dobrým tátou můžu stát já? Zajímají vás odpovědi na tyto a podobné otázky? Pak se zaposlouchejte do rozhovoru nejen pro táty. Podcastu s hosty se silnými životními a pracovními příběhy. Věřím, že díky nim načerpáte inspiraci pro zvládnutí i vašich výzev, a to jak soukromých, tak i pracovních. Dobří tátové existují a může jim být každý muž. Dobrý den, vážení posluchači. Já vás vítám u dalšího dílu podcastu Dobrý táta, rozhovory nejen pro táty. Mým dnešním inspirativním hostem je Karel Kostka. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem za panem Kostkou přijel do Vsetína, do jeho školy, takže jsem na takovém výjezdním natáčení, což mě velmi těší, že si našel čas. Věřím, že spoustu z vás pana Kostku zná, ale pro jistotu, kdybyste neznali, tak pan Kostka je člověk, a on sám říká v prvé řadě, že je člověk. Samozřejmě má spoustu titulů, ale myslím si, že hlavně je to pedagog. Je to člověk, který založil jednu z prvních soukromých tedy škol v České republice. Je to člověk, který zároveň založil základní uměleckou školu. Sportovec, sportuje, teď se tváří, že možná tolik ne, ale vypadá v velké formě. A je to taky malíř, namaloval jste spoustu obrazů a je to taky muzikant, takže vlastně takový typ člověka, který vlastně dělá všechno a když vlastně v současné době má těch škol několik, tak je zároveň, řekněme, i top manažerem, protože to všechno musí umanažovat a není to jenom asi pan učitel, který si přijde povídat se studenty. Tak zvládl jsem to tak nějak všechno? Bezvadně, perfektně. Já jsem k tomu nedodal ještě důležitou věc a to je, že je táta třech dětí, když ty děti už jsou starší. Dědeček už jste, nebo ještě ne? Jsem už dědeček, mám dvě vnoučata. Dvě vnoučata. A holčičku. No tak skvěle, tak to máte i více generační. Tak já vás tedy vítám v našem podcastu a já jsem rád, že u pana Kostky to funguje stejně tak, jak to mám rád já a to je to, že budeme mít povídání bez připravených otázek, tak jak to vlastně přijde. A tak jdeme na to. Tak pojďme do toho. Tak my jsme si, já jsem ho představil na začátku dobrého tátu a možná se zeptám, co vám běželo v hlavě, když jsem vám řekl o tom, že tady vzniknul dobrý táta, o potřebě tátu a tak dál. Je něco, co vám běželo myšlenky? Je to dobrá věc? Teďka jdu na tenký led, protože vlastně vůbec nevím, co si pan Kostka myslí. Já jsem začal přemýšlet, když jste mě oslovil nad tím, jestli já vůbec jsem nebo nejsem dobrý táta. Takže pro mě to byla otázka, kterou jsem si převrátil vzhledem k sobě a neznám odpověď. Já myslím, že žádný táta nemůže o sobě říct 100%, že dobrý táta nebo špatný táta, protože každý táta je jiný. A myslím si, že každá rodina potřebuje jiného tátu, každé dítě potřebuje trošku jiného tátu, že neexistuje jeden algoritmus, jedna definice toho, co to dobrý táta je. A když to jenom zobecním, myslím, že dobrý táta je ten, který je pro ty své děti inspirací a motivací. Že ty děti chtějí vypadat nebo být podobný jako on po stránce jednání, chování, nějakých morálních zásad. A to je podle mě dobrý táta, který se vryje do mysli toho svého dítěte a jak si žije tam i potom, když už ten táta není. Kdy to dítě v podstatě přemýšlí, co by tomu řekl taťka, nebo co by tomu neřekl, jak by se zachoval, jak by se nezachoval. Pokud se takhle dokáží uhnízdit některé myšlenky a některé vzorce chování toho tatínka v mysli jeho dětí, tak pak je to, myslím, správně, protože já jsem v nějakém rozhovoru s Jardou Duškem, jsme se bavili o výchově a Jarda říkal, no já vlastně vůbec nejsem pro výchovu. Ale to nebylo, že by nechal ty děti prostě běhat bezprizorně kdekoliv, ale taky v pod textu toho vyjádření bylo to, že dítě má mít svobodu a má mít svobodně možnost nasávat kolem sebe věci, které jsou. A to je základní smysl rodiny, aby podle mého soudu tomu dítěti dala vzor.
A ten vzor může být dobrý, špatný a jako ředitel školy vidím, když ke mně přichází rodiče se svými dětmi, jak často jsou ty děti dostat kopie svých rodičů. A v tom dobrém i v tom špatném. A často si říkám, tohle to je úplně špatně, jak se ti rodiče chovají, když to dítě je úplně stejné. A nebo naopak si řeknu, no tohle je fantastické, ten otec nebo i ta matka otevřeli pusu a už to není otec a matka, ale už je to taťka a mamka, že cítím, že to dítě má rádo a že to funguje. Přestože každý třeba mladý muž, když je to kluk, tak mezi tím 16. a 20. rokem věku musí spáchat vraždu, pomyslně řečeno, v nadsázce řečeno, když se musí s tím tatínkem rozejít a nebýt už jenom jeho kupí, ale stát se sněhně svojí svébytnou osobností a možná aniž si to uvědomuje, tak přebírá velké procento toho, co mu ten tatínek prostě svým životem ukázal. A tady nefunguje nefungují tady rozkazy, příkazy, tohle se nauč, tohle dělej, tohle nedělej, ale myslím, že většina dětí se učí nápodobou. A on už o tom hovořil i Komenský, že nápodobou se učí děti do těch 4-5 let, pak to 5, že to byl psycholog francouzský v začátku 20. století rozvinul, vymyslel testování. A u toho 5, že se můžeme dočíst, že dítě vlastně do 6 let se učí v hodně, hodně, hodně nápodobou, především podle svých rodičů a učitelek třeba v mateřské škole. Ale já jsem přesvědčen, je mi dneska 60 let, že nápodobou se učíme celý život, že si vybíráme vzory, které nám něčím imponují a snažíme se napodobit. A pokud táta má být tátou a máma má být mámou, tak i ty jejich děti by měly přebírat to pozitivní, co v každé rodině je, protože v každé jsou pozitivní, negativní věci, ale tabula rasa, ta čistá mysl dítěte je zajímavá v tom, že si dokáže vybírat. A já si myslím, že příroda to vymyslela, takže si vybíráme především to pozitivní a ty pozitivní vzory. Nedej Bůh pak, když je zkažená rodina a v té rodině nefunguje nic pořádně, tak bohužel i to dítě pak nefunguje pořádně a vyrůstá z něho, nechci přímo zločinec, ale člověk, který nezapadá do společnosti, vymýká se v tom negativním smyslu slova. Často někdy říkám, že nebo opakuju starou indiánskou moudrost, že každý máme v sobě dva vlky, toho zlého a toho dobrého a záleží jenom na nás, kterého krmíme víc. A v nadsázce zase řečeno, ona i rodina, to je to samé, má taky dva vlky a buď ta rodina krmí celá rodina dobrého vlka nebo špatného vlka. Samozřejmě jsou to vždycky 0 až 100% nějaké nuance, není to nikdy ani 0 ani 100, ale někdy stačí taková ta základní typologie, že se podíváte na rodinu, která jde třeba jenom po chodníku nebo jde někam na kulturní akci. A hned řekne, tohle to funguje, a nebo řekne, tohle to vůbec nefunguje. Že člověk typologicky tohle to už nějak vycítí a pozná. A vy jste říkal o tom, že napodobujeme. I když ta rodina, řekněme, nefunguje, tak vlastně může se stát, že v pozdějším tom věku to dítě nebo kdokoliv začne napodobovat někoho jiného, aby se zase stal, řekněme, lepším sám sebou, je to tak? 100%. Ono, řekněme, v době před 30 a více lety to bylo tak, když jsme ještě nepoužívali takhle masivně digitální technologie jako dnes, tak třeba v tom období té otcovraždy v uvozovkách si chlapci vybírali zpěváky, špičkové sportovce a chtěli je napodobit. A to si to bylo poměrně úzké, protože si brali jednoho, dva, tři, čtyři lidi. Ale dneska jsou bombardováni každý den na internetu desítkami, stovkami možných vzorů. A mám pocit, že pak to jejich vidění se tady do jisté míry rozplizle, protože dva, tři dny chtějí napodobit někoho, pak to přebije nějakou vyšší kartou někdo další a zase někdo další. Že často se ty děti, a teď jsme třeba bavili o chlapcích, vlastně vidí v tolika vzorech, že najednou jsou konglomerátem více vzorů a vlastně sami jsou neuchopitelní, protože se snaží pojmout z každého něco, no to tak docela dobře nejde. A v tom ten dnešní svět je pro ně velice náročný, protože co je vlastně dobrým vzorem pro člověka dneska, který je mladý? Je to sportovec? Je to bezvadný ajťák? A nebo je to drogový dealer? To je hodně těžké. A tím, že neexistuje žádná informační bariéra, což je dobře obecně, tak na druhé straně i pro děti a dorůstající děti a teenagery to také znamená, že oni by si měli umět vybrat v té přemíře informací ty správné. Ale teď je otázka, jak to nastavit, aby vybrali opravdu ty správné informace. Dneska se dostanou úplně ke všemu. Já jsem zažil minulý týden, jsem se byl podívat na film Oppenheimer a byla tam nekompromisní paní uvaděčka. Ten film byl od 15 let
A ona tam doslova nepouštěla ani 17-leté mládence, protože neměli občanku, ona usoudila, že ještě jim nemusí být 15 let. A protože tam byli třeba i z rodiči, tak je prostě vyhazovala, město bylo úplně špatně, protože jsem si říkal, pro boha, dneska si to 12-leté dítě klidně sedne k počítači a podívá se na úplně všechno. A film, v kterém nebylo nic v podstatě závadného, tak tahle ta dáma trestala naprosto striktně, jsem říkal, asi nějaká bývalá paní učitelka přísná nebo někdo. Ale na to jsem si uvědomil, že mi ten korektor v podstatě nemám, jako by nám něco chybělo, že i ty děti v podstatě tu korekci mají strašně malou. A jestliže dřív mohli přebírat nějaké negativní vzory jenom ve své rodině, a i třeba v té široké rodině nebo ve škole, no tak dneska přibírají především z internetu a ze sociálních sítí. A tady se ten sociální vzorec chování naprosto změnil v těch posledních 30 letech a tím se měří samozřejmě i školství, protože dříve byl třeba pan učitel nejchytřejší na světě, věděl to daleko víc než jeho studenti, ale dnes rozumný učitel ví, že mnohé děti v té třídě vědí daleko více než on a pokud nevidí, tak oni to ve vteřině najdou na chytrém mobilu. Čili dneska už taková ta učitelská pícha jakási, já toho vím spoustu a to by bude trvat 10 let, než by vidět tolik, jako já, vůbec neplatí, že si musím vědomit, že spousta studentů toho ví daleko více než my a jak říkám, pokud to neví, tak si to bleskově dokáže najít. Takže celý ten vzorec chování, jednání se dnes hodně mění a s ním se taky mění morální kodex a tady je otázka, nakolik jako společnost můžeme tyto morální kodexy jednotlivých lidí ovlivnit, anebo je můžeme tak malinko otesávat, jinak oni vlastně bují sami tím, že na sociálních sítích si sdělují třeba teenageři to, co by si dřív nedokázali sdělit z očí do očí a na sociálních sítích to jde. A myslíte si, že právě třeba ta role toho táty by mohla být klíčová pro to, aby tomu, řekněme, dítěti, teenagerovi, který konzumuje to množství informací v podstatě bez nějakých zkušeností, bez schopnosti to nějak zanalyzovat, vyhodnotit, že by ten táta tam mohl pomoct, aby kdyby se o tom bavili, předal by svoje zkušenosti, skoro ten nadhled a byl mu takovým mentorem? Ono to je docela sporná otázka, protože z hlediska ontogeneze lidské psychiky to vlastně je tak, že do těch, řekněme, 12-13 let to dítě do té doby, ten otec, no ten táta, teď teda použiju ten přátelštější, hezčí výraz, tak tam ten táta je ještě pro to dítě bez jakýchkoliv podmínek vzorem. Ale pak je otázka od těch 13, 14, 15 let, když začne vymezovat, ať už je to dcera nebo syn, vůči svému tátovi, tak tam už je to těžké, jak najít tu správnou pozici, aby dítě toho svého tátu ještě pořád bralo, protože to je právě to období vzdoru, kdy co řekne táta nebo máma je špatně, ale co řeknou kamarádi je dobře. A já si v tomto smyslu slova myslím, že ten táta má tu šanci do těch 12, 13 let. Což sebezpitující pohledem musím říct vůči sobě, že já jsem to vůbec nedělal, protože já jsem přesně ten typ táty, který v podstatě děti vůbec neměl mládí čas. Já jsem zakládal školu, takže já jsem 7 dnů v týdnu byl v práci, často jel domů v 10, 11 večer a de facto mé děti vychovávala moje žena. A tak se nám ustalil ten vzorec vlastně, že žena si řídí domácnost, řídí si v podstatě rodinu. Já ani dodnes nemám žádný svůj účet, vůbec netuším, kde platíme energie, vodu, to je úplně prostě mimo mě. Ale my jsme si ta teritoria takto rozdělili, oni jsou funkční. Já zodpovídám za práci, za školu, za jaksi výživu rodiny. Ale co jsem třeba se věnoval, tak moje děti hrály všechny závodně tenis, nebo syn ještě jezdí na kole, nejmladší dneska. Tak to zase třeba víkendy jsem s nimi trávil po turnajích, tam jsem s nimi byl, tam jsem si opravdu užíval. Ale přes týden, tak to je vychoval moje žena a když jsme někdy před x lety zeptal jeden můj kolega, ředitel na střední škole, kde chodí můj syn do školy, to jsem věděl, do které chodí třídy jsem nevěděl. Jsem si za boha nemohl vzpomenout, jestli je to třeťák nebo páťák. Prostě tohle jsem všechno nechal na svoji ženě. Ale s tím, že já si myslím, že každá rodina si ten svůj rodinný vzorec vytvoří sama. Takový, jaký jim všem vyhovuje a jestli asi je správný nebo dobrý, to vidíme na svých dětech. Pokud se ty děti podaří a tím podaří, myslím, že žijí řádný život, že studují, že jsou empatičtí, že jsou prostě fajn, tak si myslím, že to je správně. Čili
dneska je spousta příruček, jak má vypadat správně to nebo ono. Já si myslím, že, jak jsme se byli na začátku našeho rozhovoru, žádná přesná definice neexistuje. Prostě když si to ta rodina dobře nastaví a funguje to, ať už to funguje jakkoliv, a vyrostou děti, které dokáží žít řádným životem, tak je to v pořádku v té rodině. Někdo mi říkal v rozhovoru, že se na tom dohodnou. Že vlastně mají tu dohodu, to nemusí být na papíře, ale prostě to, když to funguje, tak vlastně z toho vzniká ta dohoda. Vlastně, takže byste se takhle dohodli, a kdyby to manželce nevyhovovalo nebo vám, tak byste potom to řešili, ale očividně to fungovalo. A věnoval jste se dětem teda hlavně o víkendech, což je vzorec, který dělá spoustu tátů i teď. A vy jste řekl tu důležitou věc, že je to důležité, aby se ten táta věnoval těm dětem do těch 12 let. A já to teda říkám hodně často, protože si spousta lidí myslí, že až budou ti teenageři a přijdou s cigaretama, s alkoholem, takže potom jim domluví, ale přesně už jsou ve fázi, kdy zaprvé už jsou v období té separace od, jak jste to říkal, otcovy vraždy, ale hlavně si nevybudovali vztah do té doby, že jo? Takže jako proč mám věřit někomu, komu já vlastně nevěřím, a vlastně budu věřit více, nevím, učiteli, trenérovi na fotbale a nebo kamarádovi, že jo. Naprosto s váma souhlasím. Ono to je jednak v té rodinné linii a třeba i v té školské linii. Já když to třeba převrátím na školu, tak pro mě skutečně jako moje velká rodina je naše škola. Já, ať je to vysoká, střední, základní, umělecká, no, mateřská, pro mě každé dítě je v podstatě moje dítě. Já to takhle beru tím, že ta škola je soukromá, patří mně, tak já těch dětí mám třeba na střední škole 750. Každý student je jako moje dítě a já se za ně vždycky postavím, jako by to moje dítě bylo. A věřím, že ve mně studenti tuhle tu důvěru mají, že teď sedíme v ředitelně, kdykoliv na mě zaťuká kterýkoliv student v životě, nikdy ho nevyhodím. A když říká mi nějakou hloupost, tak si ho vyslechnu a budu se snažit tu věc pochopit. Ale ono třeba, jenom stačí to vnímání učitelů a rodičů, to je hodně podobné. Ono se někdy říká, že je lepší jeden dobrý táta než 100 učitelů, a to si myslím, norské přísloví nebo jaké, pokud se nepletu. Ale já chci říct jenom jinou věc, že třeba dělám děkana na vysoké škole posledních pár let a vidím, jak lidé mají v podstatě jakoby úctu k akademickým pracovníkům, docentům, doktorům, profesorům. Jakoby to byli učitelé takové té nejvyšší kategorie. Přitom to je úplně naopak. Ten nejdůležitější učitel v lidském životě je teta nebo učitelka v mateřské škole. Jednoznačně, protože do 6 let vzniká nebo se utváří 90% osobnosti každého člověka. A jestliže v tuto dobu se rodič, jak jste říkal, to věnovat se do 12 let, tak myslím, do těch 5-6 let, když se intenzivně vědují oba rodiče svým dětem, tak tam jim můžou dát opravdu nejvíc. A stejně tak ta učitelka v mateřské škole, která v úvozovkách bývá chápaná jako ta nejméně důležitá, taková jenom teta, co si hraje a co vlastně nic moc nenaučí a tak dále, to je přesně naopak, ona je nesmírně zásadní, protože ty děti do těch 6 let věku skutečně tou nápodobou pojímají téměř všechno kolem sebe a vnímají empaticky daleko víc věcí než dospělý člověk. To se třeba pozná na tom, že do 6 let děti nepotřebují znát jazyk a dokáží se spolu bavit. Já to zažívám se studenty, když jezdíme po světě, tak já občas studenty k pedagogických oborů nechám hlídat děti v dětských koucích v hotelech v zahraničí, hlavně ve Španělsku, někdy ve Francii, někdy v Itálii. A tam ty děti, no tam ty naši studenti, praktikanti s úžasem sledují, že tam mají malého Němce, Francouze, Angličana, Poláka, Maďara. A ty děti se spolu naprosto spontánně baví, oni si rozumí, přitom každý v úvozovkách mele svým jazykem, ale oni empaticky z gestiky, z mimiky, z haptiky vypozorují, co ten druhý chce říct, a oni si krásně hrají, aniž se dorozumí jazykem. Když to my dospělí lidé tuhle tu schopnost ztrácíme a my bez toho jazyka už se domluvit pořádně nedokážeme. A když to vrátím zase zpátky, tak to dítě, ono do těch 6 let vnímá naprosto přesně jenom každý závan emocí u rodičů a u těch učitelů té mateřské školce. A když se rodiče pohádají doma, tak i když se pohádají venku na zahradě a doma se tváří jako, že je všechno v pohodě, to dítě to všechno ví, ono to vycítí. Ono niterně cítí, že je něco špatně, bývá mu z toho zle, může mít z toho i nějaké projevy fyzické.
A ve školce je to samé, když je zlá nebo málo hodná teta v mateřské škole, to dítě je ve střehu, nevěří té paní učitelce, tak poté s ní vyrůstá člověk, který pak nevěří celému světu, protože mu se vtiskne do paměti a do té paměťové stopy hluboká rýha v tom, že tento vzorec chování já prostě nechci, jak moje paní učitelka. A pak potká v životě x lidí, kteří jsou podobní té paní učitelce z mateřské školy a jsou odpuzující jenom proto, protože takhle odpuzovala i paní učitelka. A v rodinách je to úplně stejné, že ten sociální vzorec rodiny vždycky vychází od rodičů a jakákoliv faleš si myslím, že je špatná, protože rodiče se často snaží děti v uvozovkách obelhat. Teď je všechno v pohodě, to my se maminkou nehádáme, jenom něco jinak. Myslím si, že ať je dítěti kolik chce let, je potřeba s ním jednat v tomto na rovinu, říkat mu věci, jak jsou. Jakákoliv zástěrka, jakékoliv lhání to dítě vycítí a pak přestat důvěřovat rodičům. Což se pak obrací v to, že nedůvěřuji, jak jsem říkal, celému světu. A zároveň důležité, taky o tom často mluvíte, vznikají vlastně ty zážitky se spojují s těmi emocemi. Že jo? To znamená, že pokud já něco prožívám jako to dítě, ale dostává na to, na té, řekněme, racionální úrovni jako jinou odpověď, tak vlastně je z toho zmatená, že jo. Že vlastně proto ta upřímnost je fajn, protože řeknu jasně, my se teďka zlobíme, protože a proto, a tak to jako chápe a vlastně to může odejít, že jo. Ale když se jako budeme tvářit, že se nic neděje, ale přitom se něco děje, no jak to dítě má pojmenovat ty své pocity, že jo. To cítím úplně stejně jako vy, protože o čem jiném je život než o vztazích. Život je především o vztazích a vztahy ty stojí na emocích, ty nestojí na rozumu. Vykalkulovaný vztah nikdy nebude vztahem plnohodnotným, ale vztah postavený na emocích je podle mě plnohodnotnější než ten racionální a to, co myslím si děti očekávají od táty, od mámy, jsou především emoce. A to nemusí být takové ty emoce, že se objímáme, že se pořád hladíme, že dáváme na odiv světu kolem, jak se máme rádi, jak se držíme za ruce. Tam ta emoce může být vyjádřena jakkoliv, pohledem, postojem, třeba tou mimikou, gestikou, haptikou, jak jsem teďka říkal před chviličkou. A zase se vrátím k tomu, co jsme si už říkali, že mrknete na pár lidí a hned víte, jak to tam je nebo jak to tam není. A častokrát tím šestým smyslem poznáme třeba i ve škole ve třídě. Vkročíte do třídy a hned víte, dneska to bude fajn hodina, jsme dobře naladěni, rozumíme si. A vkročíte do jiné třídy, říkáte si, tohle to bude stát za hobby. Můžu makat, jak chci, ale nepohnu, že tady v té třídě se něco stalo, někdo se s někým pohádal, je tady negativní energie. A energie je něco neuchopitelného, ale i v rodinách ji každý z nás cítí. A já si myslím, že pro děti, aby fungoval táta a máma, tak ta rodina musí být něčím, co bych nazval bezpečným přístavem, co musí být nejen získat to sociálně psychického, že tam je, řekněme, pohoda, tam fungují vztahy, ale je tam taky bezpečí, je tam ukryt, je tam útočiště. A když je mi ouvej, tak vím, že v té rodině si sednu někde do koutka, no se budu dívat, no budu se dívat na televizi, já jsem tam s těmi ostatními a úplně mi to stačí. Nepotřebuji se nutit do toho, aby hrál nějaké deskové hry, no vymýšlel nějaké aktivity. Prostě jenom to prosté sdílení, tady jsme v tom svobodném přístavu, kde si děláme každý, co chceme, neomezujeme ostatní, ale je nám tady dobře, je nám tady bezpečí. Bezpečně, je nám tady fajn. A každá takováhle vteřina je k nezaplacení. Já jsem napsal v jedné své knížce, jmenuje se Tajemství skrytého kláštera. Je to o představeném kláštera, který strašlivě pracuje. To je workaholic. A on zjistí, že má malou dceru až posléze a tu dceru začne vychovávat. Ale pořád s ním strašně a strašně moc pracuje, na nic nemá čas. A pak se mu jednou stane, že hodinu sedí na zahradě a pozoruje, jak si ta jeho dívenka malá hraje mezi těmi záhonky na tom trávníku. A on pronese to, co přesně cítí, on říká, to je nejlépe strávená hodina v mém životě. Čímž chce říct, že když s tou dcerou jenom je, že se spolu sdílejí, že všechno funguje, je mnohem líp, kdyby se stala představením ještě většího kláštera nebo udělal nějakou tu kariéru, ať už církevní nebo jakoukoliv jinou. Ale my žijeme ve světě, kdy pracovní postupy, kariéry, úspěch, výkon je na prvním místě. A to, co mě třeba vadí na školách, to mi hrozně moc vadí na školách, je to, že školy jsou postaveny na výkonu a čím dál více. A všichni pořád měříme výkony. Vy jste v antre, když jsme se spolu bavili před tímto rozhovorem, zmiňoval chybu. Chyba je úžasná věc, chyba je věc, která do každé školy patří. Každý učitel má být rád za chybu, kterou žák udělal, že díky té chybě může ostatně vysvětlit, jak je to správně a i tomu žákovi.
Ale my jsme za chybu pochválili, my za chybu trestáme. My vymýšlíme tresty, máme klasifikační stupnici a někdo dostává pořád samé pětky. Demotivujeme studenta jenom tím, že když skutečně není třeba nepatří mezi ty nejnadanější, že má tu tendenci ho stírat, ukázat, víš, ty jsi slabý, ty se z tohle to nenaučil. Ale ve škole si myslím, že je mnohem více věcí, které jsou neoklasifikovatelné, které nejsou měřitelné. Ale my si vybíráme jako učitelé, často i Česká školní inspekce, často i nejrůznější dozorové orgány, nejrůznější organizace. Vybíráme ty věci, co statisticky vyhodnotitelné jsou, a ty nejsou ve škole ty hlavní. Já, když mám studenta, který mi propadá a vidím, že je to jinak v úvozovkách dobrý člověk, no tak udělám úplně všechno pro to, abych to s ním nějak vzal, abych ho někam dovedl, protože 10 let po maturitě, jestli diferenciální rovnici zvládnu, nezvládnu, už je v podstatě úplně jedno. Ale samozřejmě jsou striktní učitelé, kteří mají svoji tabulku, když se mu ten student do toho netrefí, tak na škole končí, protože on se prostě po tu úvozovkách nepodepíše. A to samé platí u učitelů. Já, když jsem byl začínajícím ředitelem, tak já jsem měl tady 30 let, no 29 snad, jsem se stal ředitelem na státní škole, tak já, když jsem přijímal nové učitele, já jsem matikáře zkoušel z matiky, češtináře z češtiny, fyzikáře z fyziky, když jsem sám tomu pořádně nerozuměl, jsem si to nadřel 2 dny předtím. A v domění, že dělám správně výběrové řízení. No a dneska, když mě přijde nový učitel a sedí tady jako vy přede mnou, tak já se snažím jenom vycítit, jestli to je dobrý člověk. A pokud je dobrý člověk, tak ho klidně do té školy vezmu, protože jestli on něco v té své profesi ještě neumí, no tak se to naučí. Ale předat dětem formou vzoru a právě té, jak bych to řekl přesně, no takové té empatie, té oboustranné, to dobré sám ze sebe. A dneska už vím, tak jako starý chlap, že posláním školy není děti naučit počítat, sčítat, dělit, násobit, napsat správně větné členy a podobně. Smyslem školy je naučit děti, aby měli rádi život. To je pro mě ten úplný základ. A když oni z té školy odchází a mají rádi život a váží si některých věcí, odchází s nějakými vzory ve své mysli, třeba stran učitelů, no tak to je to hlavní, co bych chtěl. A vůbec to nebudu měřit, protože když se to člověka podělal s tím 5 minut si popovídám, tak zjistím, ano, to je produkt, absolvent mojí školy, kterého jsem chtěl mít, má nějaké morální zásady, ví něco o světě, dokáže se rozhodovat, je sebevědomý, ale jestli budu měřit, jestli napsal pokaždé měkké, tvrdé i ve slohovce správně, nebo nenapsal, to je pro mě osobně podružná věc, samozřejmě zákon to musí umět, ale v tom se ve mně škola hodně posunula v tom smyslu vnímání školy ne jako instituce, která je v podstatě jakýsi donucovací ústav, jakési vězení, jakési kasárna, kde ty děti přesně poslouchají a dodržují toto, a když to nedodrží, tak jdou za trest v úvozovkách za katr, což znamená, dostanou 5 a budou něco opakovat a budeme se po nich vozit. Ale když se dobře student namotivuje, tak si myslím, že ten nejslabší student školu zvládnout může. A i učitelům začínajícím říkám, vždycky vysvětluju svůj pohled na věc, když tu nás začínají ti učitele, tak jim říkám, když do té hodiny přijdete poprvé, po druhé, po třetí, nikdy nezačnete hned učit. Zkuste neře ty žáky namotivovat. I matematika může být krásný předmět, ale vy musíte v těch dětech té matematice vyvolat lásku. Pokud a říct nějaký příběh, něco poutavého, zajímavého, kdy ta matematika může být, a ona určitě je i zajímavá, než tam přijde učitel a řekne, matika je těžká, se mnou vás tady toho půlka neudělá a já vás varuju, kdo nebude dřít a dělat, tak přesně v maturitě neprojde. To je přesně negativní prvka, které je mě proti mysli, úplně se mi zvedají chlupy na rukou, když o tom takhle mluvím. Je spousta takových učitelů, kteří ten předmět jako dají na piedestal a tím předmětem toho studenta 4 roky ve škole trápí. A ten student se to možná naučí, tu látku nebo ten předmět, a 4 roky třeba i dobře odmaturuje, ale bude celý život nenávidět tenhle ten předmět. A to je k ničemu. Co mě pomůže, když někdo umí dobře počítat, ale tu matematiku nenávidí. Vím, že dělat v životě stejně nebude. A to samé, tady ta analogie mezi školou a rodinou je obrovská, protože když fungují základní vztahy v rodině a fungují vztahy ve škole, jak jsem říkal, život je o vztazích, tak funguje pak i ta škola a funguje i ta rodina. Ale když nefungují vztahy, když nefunguje důvěra, no tak si myslím, že potom je to nabouráno všechno. A vztahy se nedají nějakým inženýringem rovnat, nedají se nařizovat.
Já se snažím, aby ve škole nás byla atmosféra pozitivní, přátelská, barevná, příjemná, ale já ji nemůžu nařídit. Já se snažím tak chovat ke každému kolem sebe. Mám pocit, že i spousta našich učitelů se tak chová ke svým žákům, i vzájemně k sobě, i žáci mezi sebou. Jsou tam vždycky typy, které se budou chovat jinak, to život je barevný. Ale možná, že tím se naše škola liší od jiných škol v tom, že si myslím, že ta atmosféra vnitřní tady taková je. A když nám píší studenti anonymní dotazníky, když si mezi ním nastáží a kolikrát prokecáme v úvozovkách, jedeme do Barcelony v autě 20 hodin, tak mám pocit, že to je to, co na té škole oni nejvíce váží, že se mohou ozvat kdykoliv, s čímkoliv, nikdo je za to nebude perzekuovat. A že jejich názor beru vážně, protože celou upřímně, když ke mně přijde ředitelný student a učitel a mají spolu nějaký problém, mají spolu nějakou kontroverzi, tak já nikdy dopředu nedám zapravdu tomu učiteli, protože až mi řeknou své argumenty, tak si řeknu, ten student Pepík má pravdu, Honzo, protože on to zargumentoval, ty si neargumentoval dostatečně. A já pořád opakuju, tak inteligentní a chytrá generace, jako má dneska, podle mého soudu 2000 let nikdy nebyla. Děti mají obrovský rozhled, díky internetu vědí o všem, nad spoustu věcí přemýšlí. To jejich myšlení má dosah celosvětový. Takže my žijeme dobu, která je v mnohem převratná a k tomu ani nechci, bychom se moc dostávali, ale my teď prožíváme dobu díky umělé inteligenci, která zcela převrátí sociální vazby, ale převrátí i společenské vazby. Spousta lidí se ještě neuvědomuje, že objev umělé inteligence je mnohem víc, než byla třeba průmyslová revoluce, než byla jakákoliv revoluce předtím. A já jsem ještě před 3 lety psal v časopisech Téma na iDnes, to jsem v rozhovorech hovořil o tom, že žádná umělá inteligence neexistuje, že to pouze pokročila statistika. To, že ještě před těmi 3 lety platilo, to byl tanec jedniček a nul, de facto ta tehdy označovaná umělá inteligence nic nedokázala vymyslet. Ona pouze papouškovala to, co jí nějakým algoritmem člověk dal. A dneska jsme v úplně jiné situaci. Dnes jsme se dostali do skutečné fáze umělé inteligence, která může rozbořit vazby jak v rodinách, tak ve školách, protože dnes si položí takovoukoliv otázku a on vám nahradí toho tátu i tu mámu, ale otázka, jak vám ji nahradí. Protože ona do jisté míry už vykazuje znaky lidského myšlení a navíc se ji dneska naprogramovávají i emoce, kterou ona sice předstírá ty emoce, ale lidé taky z 90% předstírají emoce. Takže my vůbec netušíme, kde za 10, 20, možná za 2, za 3 roky se dostaneme, protože tím se zcela mění postavení celé společnosti, i táty, i mámy, i rodiny, i školy. A já jsem zvědav, jak to dopadne, protože je známý soudní spor z Velké Británie, kde pan Brown, myslím, že to není jeho pravé jméno, si nechal napsat životopis od umělé inteligence a dneska se soudí s tvůrcem programu, protože ona mu zpracovala velmi rychle perfektní životopis, to byl nějaký neznámý úředník z Londýna. Ona mu zpracovala perfektní životopis, no ale proč se soudí? Soudí se proto, že ten životopis končí datem jeho úmrtí. Ona dopředu spočítala, kdy zemře. Dokázala si vytáhnout z různých informací o jeho předcích a podobně, jako jak jsou dlouhověci, zjistila si nějaké jeho nemoci, dostala se, jak dneska v digitálních technologiích je to možné, dostala se z různých databází do různých souborů a spočítala pravděpodobný datum jeho úmrtí. No, no té doby ten člověk svoje nespí, protože říká, to je něco strašného, protože já, i když to nemusí být pravda, si říkám, tak ještě mám tolik dní, a ještě musím zvládnout tohle, to ještě se podívat tamto. Mu se zhroutil v podstatě svět, přestože ten datum může být do jisté míry smyšlený. A to jsou nebezpečí, které si myslím, že umělá inteligence vpadne do rodin jako takový gigantický, monumentální máma, táta v jednom. A protože dnešní mladá generace je digitální generace, ona skutečně informacím získavaným z těchto zdrojů velice věří. A protože samozřejmě oni jsou daleko inteligentnější než my všichni dohromady, protože dokážou spočítat v setině vteřiny to, co by nespočítalo 30 vědců za celý rok. No tak tam může dojít k tomu, že po stránce důvěry ta mladá generace bude daleko více důvěřovat těmto digitálním zdrojům, které převálcují toho tátu i tu mámu právě tím, že budou podávat informace, které budou ohromující, které budou okamžité, které budou rychlé. Takže myslím si, že do budoucích let, a to už nebude, to myslím už za 2, za 3, za 5, za 10 let, se ten vzorec rodiny změní trošinku v tom, že půjde především o vzorce chování, přístupu ke světu, k životu.
Ale už nebude to předávání nějakých mouder, nějakých informací, to převrhnou digitální technologie. Spíše půjde o takový ten vzor člověka, jak se chovám, jak se stavím ke světu, jsem férový, nejsem férový, že tohle to bude nejpodstatnější. Vy jste zmínil před pár minutama takovou tu otázku nebo oblast týkající se kariéry. A já vnímám, že spousta rodičů a řekněme tátů jede ten pořád ten starý vzorec a to je, budeš mít kariéru, budeš úspěšný, bude se ti dařit v životě lépe a vlastně snaží se ty své ambice buď naplněné nebo nenaplněné, buď se mi daří, tak to chci, abys to dělal stejně, nebo se mi nedařilo, tak chci, aby si byl lepší. Do těch dětí tlačit, a to je to, jak říkáte, to jsou ty cíle, nesmíš udělat chybu, makej a místo toho, aby vlastně s nimi komunikovali, diskutovali a tak dál, tak je tlačí někam, kde vlastně možná to dítě ani nechce být. Vnímáte to taky, protože já jako za mě vnímám, tak vy jste škola, která má ohromnou reputaci, jste jiná škola, není to jenom o tom biflování a tak dál, tak spousta rodičů si myslím, že si řekne, to je skvělé, tak to bude věc, kterou chci pro to své dítě a už jedou a už tlačí. Potkáváte takové rodiče? Já samozřejmě si myslím, že to jako není ideální a jak co si o tom myslíte vy? Trefil jste úplně přesně to, co si myslím a mně se by to slovíčko tlačí. Existují stovky, snad možná tisíc různých příruček, jak zvládnout to, jak udělat to, jak udělat ono. I dneska i u našich dětí, našich studentů já žasnu, že se mi student svěří s tím, že má kouče na fyzickou kondici, má kouče na gastronomii, má kouče na to, na ono. A já říkám, pro Boha, ale proč? Když člověk měl spontánně, přirozeně tyto věci nacházet sám, a dneska jsou kouči koučů, že kouči učí jiné kouči, jak mají koučovat jiné lidi. A já to třeba vidím ve školství, kolik je různých organizací, kteří se vrhají doslova na studenty a nabízejí jim to nebo ono. A všichni pořád mi pořád tu tendenci do někam někoho tlačit. A to je něco, co mě je ale od malička a od mládí strašlivě protivné. A vím, že já nejsem autoritativní ředitel ve škole, já se snažím nikdy nikoho do ničeho netlačit, já se snažím vytvořit prostor, když ten člověk ten prostor využije, tak jsem hrozně rád, ale já nikdy nerozkazuju, nepřikazuju, pro mě takový ten tradiční model škol, rozkaz, příkaz, odměna, trest, rozkaz, příkaz, odměna, trest je odpuzující. Ale to tlačení do něčeho a ještě bys měl zvládnout tohleto a ještě trošičku, ještě tamto a si na žebříčku 75. buď aspoň 60. buď 45. Že my z těch dětí děláme až otroky a máme pocit, že to je správně. A on už, Rousseau, to byl velký filozof, pedagog, hovoří o volné výchově, který v podstatě říká, že člověk má vyrůstat sám jako stromek v lese. A má se zlomit, až jich přijde vichřice, ale jinak má růst sám. A k tomu dodává větu, která často opakuju. On tam píše, když se člověk narodí, svážou ho do povijanu a když umre, zatlukou ho do rakve. A celou dobu mezi tím je svázán lidskými nařízeními. A tím chce říct, vlastně člověk už je nesvobodný, když se narodí, protože už ho někdo začíná kaučovat, už ho začíná někam tlačit a vést. A v podstatě do té chvíle, než vás zatlučou do rakve, tak pořád vás někdo někam šibuje, někde o vás něco zapisuje, někam vás tlačí, jak jste použil to krásné slovíčko. A to je i vlastně jedna ze zásad tady u nás ve škole. Já se snažím i vůči učitelům nikdy nikoho do ničeho netlačit. Já se snažím vytvářet prostor a až tam, kde je to nezbytné, tak se pokusím být trošku autoritativnější, ale že lidé ode mě berou i tu neautoritativnost, která, když je neformální, tak to funguje. Že spousta učitelů třeba mají formální autoritu, jenom tím, že jsou učitelé, mají pocit, že můžou v té třídě rozkazovat, nakazovat, ale pokud mi žák nebude věřit, pokud nebude mít ve mě důvěru, tak ho stejně nic pořádně nenaučím pro život. A to si myslím, že je do budoucna hrozně důležité. A to tlačit, já nevím, jak tohle to ve školách změnit, protože my máme to herbartovské školství, které tady funguje x let ve střední Evropě a ono je založeno na tom, že pojďme pořád tlačit, pojďme to změřit, co už umíš, co už neumíš.
A já jsem citoval, teď jsem byl festival Colors v Ostravě, tak mě jsem vlastně ho otvíral nějakou svojí přednáškou na téma myšlenky, inteligence a vědomí. A tam se sešla i spousta děkanů různých fakult a učitelů a pak jsme vlastně po té mojí přednášce hodně diskutovali v tom zákulisí. A já jsem viděl, jak spoustu učitelů a pedagogů od vysoké školy až po základní školy trápí právě to, že my máme metodiky postavit na tom, že pořád do něčeho nutíme, tlačíme. A já třeba jenom žasnu, protože já jsem trošku staromilec, pokud se týká rodiny. Dneska existuje jich z pohlaví a řešíme, jestli ve škole mít ještě další záchody pro ty, kteří jsou vlastně nevyhranění a podobně. A já vidím, jak se vrhají doslova, kolik máme různých organizací občanských spolků, které se vrhají na každé dítě, které je trošičku jiné. A teď už je otázka, co vlastně dneska normalita. Že ta normalita se rozšiřuje do velmi širokých hranic a mám pocit, jako by ty v úvozovkách normální děti byly méně cenné, protože všichni se vrhají na ty, které mají nějaký problém. Mají poruchu učení, mají poruchu osobnosti, mají nějakou poruchu. A každý, když se jde k psychologovi nebo psychiatrovi také, tak hned se mu nějaká porucha najde. Já si pamatuju do školství, kdy ve škole byl jeden, dva lidi s nějakou poruchou, dneska v každé třídě je 5-10 lidí s nějakou poruchou. A tím, že se nám vytrácí normalita a ty hranice té normality se strašně rozšiřují, tak mám pocit, že taky působí v těch školách jakoby někdy proti zdravému rozumu. A ta spontánnost se vytrácí. Chápu, že jsou lidi, kteří mají jinou orientaci sexuálně a podobně, to vždycky budu respektovat, to si myslím, že v tom je člověk demokrat. Ale taky mám pocit, že zase se vracíme k té nápodobě, že spousta studentů, kteří jsou třeba méně sebevědomí, zjistí, že někde nějaká v úvozovkách zase říkám uchylka nebo něco je zajímavá, no tak ji začne předvádět, pak ji začne věřit a pak začne být v něčem jiný než ostatní, no aby byl zajímavý. A zase tady ten dopad digitální technologie je obrovský, protože těch vzorů, jestli jak jsme se bavili před chvilinkou, dřív 2, 3, 4, 10 vzorů, no tak dneska každý den je 100 000 vzorů a to dítě neví, který si má vybrat dřív. Vy tady samozřejmě moc pěkně mluvíte o té škole, o tom, jak chcete vychovávat z dětí, z absolventů vlastně lidi, kteří budou fajn v životě. Jedna z věcí, kterou asi slýcháváte při každém rozhovoru, je váš IQ test, takže jste jeden z nejchytřejších lidí v Česku, v Evropě, v světě a tak dál. Ale vlastně v podstatě nemluvíte o tom, jak je to důležité ty věci používat jenom rozumově, a je to vlastně o tom, vy vlastně mluvíte hodně o té emoční inteligenci, mnohem a sociální, mnohem více než o tom IQ, což je častokrát spojeno s tím výkonem, musíš to umět a kolik toho zvládneš a tak dál, což je velmi zajímavé. Podle čeho třeba vybíráte děti k vám do školy? Protože věřím, že určitě máte převis. A to je zase to, co jste přesně říkal, to svíčko tlačí. Stát nás tlačí do toho, že vymyslel jednotné přijímací zkoušky. Uh-huh. Z mého hlediska obrovský nesmysl. Obrovský uh-huh. nesmysl. Protože všem stanoví jednotná kritéria. Jdeš na veterinu, no takhle vyskočíme z češtiny z matematiky. Jdeš na žurnalistiku, taky z češtiny z matematiky. Jdeš u nás na předškolní pedagogiku. A proč pro boha já mám zkoušet děvče, které chce být dobrou učitelkou v mateřské školce z matematiky? A proč mají přeskočit empatickou dívku, kterou bych radši měl vyzkoušet právě z té empatie, z toho, jestli má rádo děti a podobně? Já ho musím přeskoušet z matematiky a pak vytvořím pořadí dětí a nějaká v úzovkách potvora, která hold má ale nadání pro matematiku, přeskočí tu dívenku, která by byla úplně špičková teta v té mateřské školce, ale holu je zkoušena z matematiky, protože někdo rozhodl a všichni nás tlačili, to budete psát tyto jednotné přijímací zkoušky. V tom jsem velmi liberální, každý ředitel se má vybírat děti podle svých kritérií a pak, ať mi někdo vynadá nebo mě pochválí, když udělají dobře nebo neudělají dobře maturitu, udělají životní nebo neudělají životní kariéru. Ale proč mi stát mluví do toho, koho já si do té školy vyberu? Proč mě nutí. A to je to, co tlačí. My tlačíme nejenom ty děti, ale zase nás tlačí různé instituce do něčeho. A to tlačení je, myslím si, špatně. To ubírá lidem entuziasmus, chuť dělat věci, chuť vymýšlet věci. A ten vztah toho rozumového a emocionálního, který jste zmínil, tam je to hodně o zkušenosti. Já dneska vidím, že emocionální stránka života je mnohem a mnohonásobně důležitější než ta stránka racionální.
Já i vám jsem asi nebyl úplně příjemný na začátek, to jste si se musel jednou rozhovor, protože já už do žádný rozhovor chodit nechci, protože byl jsem třeba v Českém rozhlase, ve Slovenském rozhlase a oni si pro mě připraví různé kvízy, testové otázky, Rubikovou kostku a mě už to tak strašně, ale tak strašně vadilo, mě to rozčilo, říkal, že jsem měl vytáhnout nějakou hru, tak se zvedám a odcházím, protože já si o těch věcech rád povídám a zase mimo to hned to převrátit na výkon, tak máš nějaké IQ, tak ukaž a udělej. A proto ze zásady odmítám všechny pozvánky do různých těch televizních soutěží, kde bych byl už jako ten soutěžící nebo seděl v nějaké porotě, protože vidím, že to, jestli máte IQ trošku vyšší, tak to je pro život skoro nedůležité. A dokonce musím říct, že spousta lidí s vyšším IQ mají poruchy osobnosti nejrůznější, jak říká, kde Bůh někde trošku přidá, tak jinde ubere. A myslím, že život je daleko více právě o těch emocích, než o rozumových věcech. A to, čím je člověk starší, tím více si to uvědomuje, že kolik informací nám stačí tomu, abychom přežili v této společnosti. No, naučit se pár základních věcí spočítat, umět se domluvit, mít nějaké vize, umět je naplňovat, dokázat řešit problémy a to je všechno. Na to ostatní, když má dneska člověk nějak některý člověk velmi nízké IQ, no, tak si vezme počítač a hned to dotáhne tím počítačem, no, chytrým mobilem. Takže to dneska vůbec není nějaká zásadní položka, myslím si, v životě společnosti ani jednotlivého člověka. Ale důležitá je v tom, že člověk, když se rozhoduje, tak možná zaužije více informací, že nevidí svět jenom černobíle, ale vidí ho více škálově a to škálování, které pořád provádí, tak znamená, že třeba vyřeší nějaký úkol citlivěji, rozuměji než někdo jiný, ale to jsou malé věci. Navíc IQ to je predispozice. Můžete mít IQ, jak chcete, vysoké, když to nenacpete informacemi, když do toho v úvozovkách se, do toho softwaru nenacpete informace, no tak nepoznáte člověka, jestli má IQ 140 nebo má 90. A de facto běžná populace má mezi 90 a 110 a nepoznáte na těch lidech, jak to je. A já sám testuju IQ pro menzu už hodně let a nejnižší IQ, které jsem naměřil, bylo 89, na tom člověku byste vůbec nepoznal, že má 89 IQ. Byl to pán, neměl ta vysokou školu, byl to středoškolák s maturitou a úplně v pohodě se bavil, čili ono to není zase tak zásadní věc, jako třeba na první pohled vypadá. Ale třeba ve školách jsme děti s vyšším IQ, to mají trošku lehčí, protože ta látka jim jde líp, možná rychleji pochopí látku, ale můžete mít co vyšší IQ, když nemáte EQ, aspoň na té průměrné úrovni, tak ten život pro vás i pro vaše okolí nikdy nebude dobrý. A vy jste to říkal, ono je někdy příjemnější se pobavit s paní prodavačkou v supermarketu, když má vysokou emoční inteligenci, je to příjemný člověk, než s profesorem na univerzitě, který je sám sebe plm a tady vidím na diplomu za vámi spoustu těch titulů a pamatuju si to na vysoké škole, když jsme měli nějakou přednášku z práva a přijel nějaký pan právník z Brna, teď nám vyjmenoval všechny ty tituly a řekl nám, že pokud to spleteme, že nás od zkoušky zásadně vyhodí. Jo? A vlastně celé 3 hodiny vždycky na té přednášce nám jenom demonstroval, jak je úžasný, jak všechno vlastně umí nejlíp, takže to bylo vlastně... Ale, jak jsme se bavili, je z toho emoce, takže já si to pamatuju. Jo? Bylo to úsměvné až děsivé, ale pamatuju si to, samozřejmě spousta věcí se zážitky nebyla. Já se chci zeptat, když se bavím o té vaší škole, jak vy to vlastně máte a teďka, nevím, možná jsou podobné školy po České republice, věřím, že ano, ale je spousta lidí, kteří prostě žijou tady v nějaké lhotě a mají tam nějakou školu a tam prostě mají nějaké učitele. A i když vy třeba jsem se dočetl nebo doposlouchal v nějakém videu, vy svážíte i děti až od Půchova nebo odkud autobuse, takže určitě dosah je veliký. Ale co takový běžný člověk v nějaké lhotě má dělat s tím, když tam má přesně tyhle ty učitele, kteří nemají rádi chybu, kteří měří ten výkon, dělají už to přece 50 let, tak to přece musí být správně a ty jsi špatný a tak dál. A co s tím? Jako
ono se říká na jednu stranu, je fajn, že mám možnost a dám třeba dítě do Prahy a budu ho tam vozit, protože je tam lepší škola. Na druhou stranu na té vesnici, městečku, zase mám nějaké sociální vazby, mám tam svoje kamarády a tak dál. Co byste dělal vy, kdybyste byl takový táta a měl dítě 6leté, které mají do první třídy? Já bych tu odpověď možná rozdělil na dvě, tu otázku rozdělil na dvě odpovědi. Jak jsem říkal, že život je o vztazích, tak si myslím, že i každá škola, jako každá instituce, i rodina je především o vztazích. A učitelé jsou normální lidé, se všemi se dá bavit. Ono třeba není nějaký zásadní rozdíl mezi naší školou a těmi ostatními školami. Já ten rozdíl vidím právě v těch vztazích. Já se snažím, aby těm studentům jsme se chovali jako k sobě rovným. Já jsem o tom někde hovořil taky už na nějakém videu nebo na nějakém podcastu, že jsem nikdy nepochopil učitele, kteří předběhají děti v jídelně. Nepochopil jsem učitele, kteří se hrnou před děti při nějakékoliv jiné akci, jako by byli něco víc. Ten učitel je úplně stejný společensky postavený tvor jako ten jeho student. Ale přesto zase vzpomnu to Herbarta, máme pocit, že učitel je cosi jakoby víc, jako cosi hodnotnějšího, který má jakási privilegie, ale nemá. Já když vidím, že učitel předběhá na obědě, já nemůžu ani jíst, jak jsem z toho úplně rozhozený, protože si říkám, prostě kde to v sobě ten člověk bere, že se hrne dopředu. A vidím často i na učitelích třeba na dovolené, že učiteleček pozná na první pohled, že má chuť okamžitě něco organizovat, něco okamžitě zasahovat v určitých věcech, že nenechává ty věci plynout. A mě může spousta lidí třeba vyčítat můj pedagogický didaktický přístup. Já i ze studenty, s kterým jezdím na stáže, já jim nechám obrovskou volnost. Já zasáhnu v případě, kdy mám pocit, že někde už ta míra přesahuje to, co by mohlo být bráno za rozumné. A to samé učitelů. Já se nejsem typ, který nadává učitelům nebo je snaží se někam tlačit. Já každému učiteli nechávám v podstatě volné pole působnosti a chci, aby ti studenti jich uměli. A taky v nějakém videu, myslím, to bylo ve víkendu, myslím, na Nově, dělali tady rozhovor ve škole a bavili se s tím naším pedagogem Romanem Divinem a on říká, že nevíce si váží u nás na škole to, že já jsem mu na začátku řekl, já ti nic nenařizuju, prostě uč, jak umíš nejlíp, ale chci, aby studenti u maturity potom maturitu zvládli a uměli. A já myslím, že drtivá většina učitelů si váží právě té volnosti a může ukázat, co umí, co v nich je. Samozřejmě, pak je část učitelů, kteří jsou z toho nešťastní, protože nepotřebují se jim řeklo za prvé, za druhé, za třetí, za čtvrté, tam běž, to udělej, to si vem do ruky, to si neber. Ale to já nikdy dělat nebudu a to není nezájem o ty učitele, to je vlastně taková ta důvěra, kterou já k lidem mám a ono psychologicky se lidé dělí na takové dvě velké skupiny. Ta první jsou lidé, a k těm se řadím já, kteří vlastně všem lidem důvěřují, dokud někdo nesklame a každému věřím a důvěřuju. A pak jsou lidé, kteří dopředu nikomu nedůvěřují a potřebují si právě vybudovat ten vztah a tu důvěru a trvá jim to třeba dlouho. Ale já jsem velice důvěřivý člověk a já i studentům důvěřuju, že vím, že kdo chce, tak mě může potě podfouknout, že já poprvé klidně naletím, protože já to od nikoho nečekám, takovouhle věc, ale pro mě jsou třeba úžasné věci, kdy jezdím ze studenty na stáže a my jsme tam třeba 14 dnů spolu ve Španělsku, v Itálii a podobně. A máme denně semináře a povídáme si o spoustě věcí. Oni si sami volí témata a my ta témata rozebíráme. Filozofická, psychologická, sociologická, jakákoliv, která je zajímá. A mě to strašně obohacuje, protože já zjišťuji, na kolik věcí oni se dívají daleko modernějším, lepším způsobem než já. Takže já si myslím, že dobrý učitel, tím zakončím tu první část té moje odpovědi, dobrý učitel se musí od těch dětí umět učit také. Nemusí to, co vy jste říkal, že prostě já jsem takový ten všechno vím pan profesor a mám 10 titulů před jménem a 10 za jménem a co mi kdo bude povídat, protože já jsem nejchytřejší na světě. Já tyto lidi nesnáším a je fakt, že dneska se tituly přestávají používat v běžném životě a už se stahují fakt jenom do té třeba akademické sféry, kdy prostě musíte prokázat, že můžete učit na vysoké škole, musíte mít PhD a podobně. Ale že se lidi vytrácí ze společnosti, že to byla taková falešná maska. Člověk se mohl nadřít nějakou disciplínu, ale jinak je třeba nepoužitelný společensky. No, ani to nemusí být dobrý člověk. Ale zakončím to právě tím tou velkou důvěrou. No a ta druhá věc, ta druhá odpověď se vlastně váže k tomu, každý student, který do té školy chodí, třeba tady u mě ve škole, já chci, aby měl pocit, že to je jeho škola, že to není škola nějakého kostky nebo někoho, že to prostě je jeho škola. A když jste vzpomínal tu vesničku, kde jsou nějaký třeba 2-3 učitele na malotřídce, tak je to zase jenom o těch vztazích. A tam je otázka, pokud
třeba rodiče mají pocit, že něco jinak, než by mělo být, aby si dokázali s tím učitelem se mnou a jako s člověkem si s ním povykládat, popovídat. Jak vidíš to, jak vidíš tohleto, pojďme s tím něco udělat. Já jsem sám vyrůstal na vesnici a vím, jak jsou tam ty vazby velice úzké, jak si každý do talířku, ale tam je potřeba si ty věci asi říct. Protože vždycky škola, fara, obecní úřad, to byly takové ty tři základní pilíře každé vesnice, do dneška svojí každého města. A je to zase jenom o komunikaci a komunikace zase o emocích. Že když tam ta pozitivní emoce přijde třeba od rodiče na toho učitele, tak to začne fungovat. Ve chvíli, jak začne válka mezi školou a rodiči nebo školou inspekci a rodiči, to nikdy nedopadne dobře. A já jsem člověk, který nesnáší konflikty. Já když cítím kolem sebe konflikt, ať je to v mém osobním nebo pracovním životě, já nevím, s kým pracovat. Já potřebuji mít kolem sebe pozitivní vztah a pozitivní klima. Já se nikdy s nikým nehádám, já se snažím vždycky najít, neříkám, že vždycky kompromis, najít nějakou schůdnou cestičku. A tohleto se snažím mít se svými studenty, se jejich rodiči. Když máme problém, pojďme hledat, jak ho vyřešit. Už neřešme proč, co, kdo, jak, kdo to zavinil, kde to vzniklo. Nikdy nevolám na základní školy nějakému učiteli, jak to, že někoho učil a teď ho máme na střední škole, on neumí ani spočítat 1+1. Prostě vždycky tlustá čara ze minulosti, pojďme se dívat do přítomnosti a do budoucna, pojďme s tím něco udělat. A když je ten nejzásadnější problém a už cítím, že už to nejde dál, tak se vždycky snažím, pojďme ještě něco vymyslet. Což třeba narážím učitelů, třeba hlavně těch přírodovědných předmětů, kteří mají svoji tabulku a prostě tento student pro ně už neexistuje. A mám příklad našeho bývalého studenta, který naprosto nestíhal z matematiky, byl prostě v matematice opravdu takový diskalkulík, a to už ale skoro 30 let. A vím, že matikář ten ho prostě strašně ničil, chtěl ho vyhazovat každý rok a v podstatě já jsem téměř nařízením ředitele vždycky ho nějak překulil přes reparát nebo dva reparáty dál. A ten matikář se mě strašnou dobu strašně zlobil taky. Pamatuju si na jeho větu, která mě utkvěla pedagogicky na celý život, protože ten klučina pořád měl prostě strašné problémy s matematikou, jenom dělal ten reparát a tak jsem potkal toho učitele a říkám, tak člověče, jak to s ním vypadá? Říká, jo, on už dělal velký pokruh, je vidět, že se učí, že maká, že pracuje. Říkám, no tak zapať pámbu, a nedodal, ale pořád je to pětka. Jo, či tím úplně popřel tu práci, kterou dělal, říká, proč mu ta pětka, to je nástroj, to není cíl tvého vzdělávání. A když už se začal učit, tak s ním prostě makej, pracuj dál. No nakonec ten kluč tam nematuroval z matematiky, vlastně si angličtinu. No a pointa celé té věci je dneska učí ve Velké Británii na vysoké škole, ale učí historii, učí dějiny. Ale kdyby jsme tehdy byli striktní školou, no tak ho v druháku vyhodíme z matematiky a on by šel, nevím kam by šel, jestli už by šel někde do praxe nebo někde. Že prostě školu nemůžeme stavit na těch výkonových kritériích a na nějakých tabulkách, ale na obyčejné lidskosti, na obyčejné humanitě. A já bych takovou školu hrozně moc chtěl mít a přeju si, až tady nebudu, aby ten, kdo tady bude sedět po mně tady v té ředitelně, se snažil tohle do toho života dostávat. Když ono to má spoustu úskalí, to vypadá hrozně jednoduše, to člověk říká, narazíte na to, narazíte na ono. A mám tady učitele, kteří jsou striktní, přísní, jsou učitele, kteří jsou demokratičtější, autoritativnější, jako na každé škole. To je pro ty děti je to dobré, protože ono to odráží potom vlastně život, do kterého oni potom přejdou. Ale v zásadě si myslím, že při troše vůle drtivá většina studentů je vzdělavatelných. A jsou se mají učitelé, kteří mají tu tendenci každým rokem pár jich vyhodit, aby dokázali, jak je jejich předmět náročný, jak oni jsou nároční a podobně. Ale to myslím si, že neúspěch žáka, já taky tvrdím, že to říkal Komenský, já už se nejsem úplně jistý, že neúspěch žáka je vždycky neúspěchem učitele. Já to tak alespoň cítím. A když na poradě se učitel vychloubá, že dal 6 pětek v té třídě a tím se ukázat, pojďte se, jaký já jsem náročný kantor těm ostatním učitelům, tak říkám, pro Boha svatého, to je úplně špatně, ty se máš stydět, že jsi dal 6 pětek, že ty prokazuješ svůj neúspěch. Když nedáš žádnou pětku, tak pak si, a je to seriózní to hodnocení, tak řeknu, ty jsi dobrý učitel, ty jsi to naučil. Ale chlubit se tím, že někoho něco nenaučím, je špatně a to na mnoha školách je běžné. Že jsou učitelé, kteří se chlubí tím, kolik zlikvidovali žáků v vozovkách, kolik vyhodili ze školy a tím vlastně dokázali to, co říká s těmi tituly. Já jsem tvrdý, náročný, velký učitel, přeze mě každý neprojde, ale to je přece, to je prohra toho učitele, když nějaký žák nezvládne. No, hodiny vaše na zdi tady tikají, tak čas neúprostně běží a vy jste tady zmínil spoustu věcí. Já jsem to tak tušil, ale vlastně z toho vyplynulo. Vy jste takový ten táta všech těch dětí, všech celé té školy, všech těch vašich škol. Fakt, že jo. Že vlastně vy nejste
táta třech dětí, ale tisíců dětí, kteří tady prošli, což je vlastně skvělé. Takže dneska ten dobrý táta měl trošičku jiný zase pohled vlastně. Nebavili jsme se třeba tolik o výchově, vy jste sám říkal, věnoval jsem škole, ale jste táta prostě tisíců dětí. A já mám takovou otázku vždycky nakonec, která je samozřejmě obtížná, ale věřím, že správná odpověď, ta, která pro vás správná, vám napadne. Jestli třeba byste měl nějaký vzkaz pro ty táty v dnešní době, co by třeba měli dělat pro to, aby byli lepší tátové? Jo? Co by to podle vás bylo? Já si myslím, že musí jít upřímně vůči svým dětem. To já se o to snažím celý život a myslím, že mám bezvadné děti na všechny tři. Jsem hrdý, mám je rád, myslím, že se uplatnili v životě. Dva už mají zase vysokou školu, třetí teďka studuje na vysoké škole. A myslím si, že to je upřímnost těm dětem a taková ta rovnost a férovost. Že tam nesmí být nic hraného, předváděného. Já bych dokonce doporučil spontánnost, protože těch koučů je dneska skutečně strašná spousta, mnoho z nich je vynikajících a perfektní, mají přehled, mohou poradit dobré věci, ale je hodně pseudokoučů, kteří v podstatě čtou pouze příručky a memorují z příruček něco dalšího. Takže upřímnost vůči svým dětem a pak i pokud člověk už je aspoň trošku úspěšný ve své kariéře, ve své práci, tak do toho ty děti zatahovat. Já všechny moje děti museli chodit na brigádu tady u mě ve škole. Opravdu natírali zábradlí, zametali, aby si to vyzkoušeli. Tak trošku jsem se opíčil po panu Baťovi, který vlastně to letěl po svém Tomíkovi, po svém synovi. A do dneška, když jsou prázdniny, tak si vzájemně pomáháme. Chodíme tady do školy o prázdninách a i manuálně pracujeme, protože to je součástí našeho života. A víte, to je jedna z věcí, vlastně jak zatáhnout i ty děti do toho života toho tatínka, toho táty. A to myslím, platí u mámy úplně stejně. Prostě nebrat, že ty děti jsou někde za nějakým sklem, za nějakým plexisklem, ale prostě nechat na ně zapůsobit ten život zvenčí. A přímo do toho života je brát už od jejich dětských let. Nechovat jakoby v peřince a to, co jste taky zmínila při tom antré našem na začátku, děti se nedají koupit za drahý mobil, za drahou dovolenou, za perfektní barák, za čtyři bazény u baráku a Audinu nebo BMW před barákem. To jsou šidítka, to jsou strašná šidítka. Ale jenom to sdílení sami na sobě. Být k sobě vzájemně upřímní, mít se rádi a tak upřímně, nic vyumělkovaně. Mně to takhle alespoň funguje a já to mám takhle ke svým dětem, já to mám i ke všem dětem tady u nás ve škole, ať je to absolvent, ať je to student. Já je mám prostě všechny rád a klidně budu svou kdekoliv brát a budu s nimi si povídat o čemkoliv, protože prostě mám je rád. Hmm. Tak já jsem moc rád, že jste si dneska našel čas i na mě. Je léto a tak, jak si všichni myslíme, že všichni učitelé mají v létě volno, tak vy jste tady ve škole. Takže díky moc za to, že jste si našel čas, že jste nazdílel svoje myšlenky se všemi posluchači Dobrého táty. Takže děkuji vám. Já děkuji za návštěvu a za příjemný rozhovor. Taky děkuji. A vám, vážení posluchači, děkuji za to, že jste poslechli další díl. Budu rád samozřejmě za vaše postřehy a budu moc rád, když budete dál zachovávat přízeň Dobrému tátovi a šířit tuto, doufám, dobrou myšlenku, aby tátové byli součástí života dětí mnohem víc, než tomu bývalo dřív. Mějte se moc pěkně. Pokud chcete slyšet další podcasty či webináře, nezapomeňte se přihlásit k jejich odběru. Novinky můžete sledovat také na mém webu dobrýtáta.cz, na mém profilu na LinkedInu či na Facebooku. Přeju vám krásný den a těším se příště zase na shledanou.